7 lidí se zranilo na pouťové atrakci v Zaječí na Břeclavsku. Kyvadlo s názvem Extrém ztratilo stabilitu. Podle svědků bylo špatně ukotvené. Z asi 20 lidí, co byli v té době upoutáni v sedačkách, dopadl nejhůře školák, který zavadil nohama o zábradlí. Do nemocnice ho přepravil vrtulník. To by ví, jak to někdo p***je, a ty zvratky prostě letí. To kýbe, vole. Díváte se na záběry, ze kterých mrazí. Pouťová atrakce se nebezpečně naklání a lidé při poutání v sedačkách jsou odkázáni na pomoc obsluhy. Nohama narážejí do zábradlí. Tady je vše vidět ještě jednou zpomaleně. 4 podpěry, které mají držet atrakci, jakoby vypadly z pantů. K jedné z nich přibíhá muž a snaží se atrakci vahou svého těla udržet. 20 bezmocných lidí v sedačkách se marně snaží udržet nohy ve vzduchu. Když se kyvadlo konečně zastaví, odchází z něj i 15-letý Štěpán. Celá ta atrakce sletěla z těch podpěr a začalo se to celé kývat. A vlastně my jsme v ten moment byli asi těch 5 metrů nad zemí. Všichni začali strašně křičet. Jsem jenom cítila ranu do nohy, tak jsem hned dala nohy nahoru. A pak se to zastavilo. Mám zmožděný kotník. Na místě přistává po 5 minutách vrtulník záchranářů, aby do brněnské nemocnice přepravil těžce zraněného chlapce. Někteří lidi nestihli dát ty nohy nahoru, takže třeba kamarád má zlamaný obě dvě nohy o to zábradlí. Na této atrakci bylo několik osob, ty byly zraněny, ošetřeny a následně některé z nich převezeny také do nemocnice. Celý život mě probíhal před očima v ten moment, protože jsem nevěděla, jak to dopadne. Já jsem dostala i prášky od doktorů, protože jsem byla psychicky úplně prostě z toho špatná. Už na to nevlezu. Atrakci teď hlídají policisté a prozkoumají odborník. Dechová zkouška u provozovatele atrakce byla negativní. Pracujeme s verzemi, zda došlo k technické závadě anebo k pochybení při provozování této atrakce. Ondřej Požár, Televize Nova. Ano, jak už zaznělo, policie pracuje s verzemi, že šlo buď o lidskou chybu nebo technickou závadu. Těm mají předcházet pravidelné kontroly, které jsou pro provozovatele atrakcí povinné. Přesto se podobná neštěstí stávají. Na tenhle zážitek nikdo z dotyčných nezapomene, kdo je za něj ale zodpovědný. Jisté je, že sami návštěvníci ne. Co s tím udělali? Bezpečnost na poutích pravidelně kontroluje Česká obchodní inspekce. Ta ale odhalí jen to, co je vidět pouhým okem. Inspektor České obchodní inspekce přijde a zkontroluje, zda tam například není nebezpečný nástup, zda tam nejsou ostré hrany a tak dále. Podrobnější namátková kontrola není. Rizikům, jako je třeba únava materiálu, se musí předcházet. Provozovatel každé pouťové atrakce by si měl jednou ročně objednat kontrolu jejího stavu. Tu smějí provádět pouze akreditovaní nezávislí odborníci. Jak to bylo v Zaječí, není zatím jasné. Nikoho z provozovatelů atrakce se nám nepodařilo zastihnout. Je věcí policie, aby to v trestně právní rovině řešila. Právě technická závada nebo lidská chyba jsou nejčastější příčinou podobných nehod. Ty se přitom stávají s téměř železnou pravidelností. Srpen 2014 z ruského kola v Heřmanově Městci na Pardubicku vypadly matka s 9letou dcerou. Ten zelený se nějak začal kývat. Dítě nějak se otevřely se dvířka, pak to dítě jako bylo opřený zády k těm dvířkám. Tam prostě nedávali pozor a rozhoubali to moc, no. Několik nehod se už stalo i na vyhlášené matějské pouti. Například v březnu 2012 se tam na atrakci breakdance utrhla jedna z rotujících sedaček. Zranění utrpěly dvě 21-leté dívky. Jedna utrpěla středně těžké, jedna lehké zranění. Obě byly následně předány do pražských nemocnic. Prakticky stejná věc se stala už o 6 let dříve v Hradci Králové. Tehdy se zranila jedna dívka. Takhle se to jako kroutí, že jo? Tak jenom se to otočilo. To stačilo. Tak svědkyně popsala nehodu z října 2009. Na Břevnovské pouti v Praze se nečekaně otevřela otočná lavice a lidé z ní vypadali ven. 7 se jich zranilo. Ondřej Špalek, Televize Nova.